Maldáku ti roky, navzdá Johanko. Tak, taky slavíte Silvestra na horách, u ohně bez sněhu. No tak já teda jo, tak já vám přeju všechno nejlepší, jsem na Kašperkách u hradu, je tady krásně, a tak se mějte a skládejte svoje vlastní básně, ať se vám všechno podaří v dalším roce. Ahoj!